Čus, já jsem Doro, já vás vítám u dalšího Pokémonního videa. Máme tady tyhle dva balíky. Jeden Elite Trainer Box z nový edice Astral Radiance. A jako druhý tady máme Build and Battle Stadium z Brilliant Stars edice. Takže tyhle dva boxy si dneska otevřeme. Já bych začal asi tím méně zajímavým, ať to lepší máme nakonec. Tohle je totiž z nový edice, takže tady budou úplný bangry. Jo, domluvil jsem vám na veselým draku slevu 10% na všechny Pokémon věci, kromě booster boxů. Takže pokud si tam zadáte kód DODO10, tak jak to teď vidíte na obrazovce, budete mít 10% slevu. A to se vyplatí. Kód uplatníte fakt jednoduše, jakmile si naklikáte, co si chcete koupit, kliknete na košík, tady máte vybraný zboží a sem napíšete kód DODO10, tak jak to teď vidíte, dáte pokračovat a budete mít 10% slevu. A to se vyplatí. Já to nebudu obkecávat a jdeme na video. Já už tady mám rozbalený, takže otevřu to takhle krásně, vyndám to. První, co tady na nás kouká, máme tady, že jo, kostky hrací. Tady tyhle dva balíky jsou přesně udělaný na to, abyste si je rozbalili a rovnou si s někým mohli třeba zahrát 1v1 v Pokémonech. Takže rozbalíme si takhle jeden, aby jsme věděli, co tam je. Máme to rozbalený, tak. A máme tady 4 booster boxy. Tak tady máme balíček s kartama prostě. A jako další tady máme papír se všema kartama z Brilliant Stars edice. Já tady to už teda mám. Nás hlavně budou zajímat tady tyhle booster packy. Tak otevřeme ještě druhý. Ať máme další 4 booster packy. Tak tady máme zase úplně to stejný. 4 booster packy a tohle to jsme si už ukazovali. Takže já to hodím takhle vedle, viď. Poslup zemi, jak zvaně. A co nám zbývá tady? Tady máme balíček s energiema, tohle jsou všechno energie, jich tam randál. A máme tady další 4 booster packy. To znamená, že z tohohle máme dohromady 12 booster packů, jo. Ještě abych nezapomněl, tak tam máme i tyhle ty dva žetony. Tak, ale na co se těší každý sběratel Pokémonu je, až si otevře booster packy, že jo. Takže já se takhle pustím do prvního a snad budeme mít hned v prvním štěstí. Tak, raz, dva, tři, čtyři. Tak, raz, dva, tři, čtyři. 5, 6, 7, kurňa. Kurňa, proč jsem to počítal, WTF, já jsem to z ničeho nic počítal, halo. Tak jo, uvidíme, co máme reverzo a poslední, nice. V karta hnedka takhle ze začátku. Granbull, tohle sice mám, ale řekl bych, že to je pohodička. Tak jdeme dál. První booster pack upřímně jako pohodička, hele, nebudu si stěžovat. Tak druhej, v druhém booster packu budeme mít co? Tyhle ty karty už jsem zvyklý, jo, protože Brilliant Stars edice jsem otvíral strašně moc a poslední máme Staraptor, ok, nic extra, hoši. My jdeme teda teďko na třetí balíček, hoši. Jinak pokud nevíte, tak jsem si pořídil králíka, který, možná teďko vidíte i za mnou klec, jo, tady je vidět trošku klec. No a vlastně mám králíka, o kterého se teďko musím starat, jmenuje se Eevee, pokud jste ještě neviděli, můžete se podívat na video na mém hlavním kanále, máte ho teďko v kartě. Tak co budeme tady mít? A zase nic. OK, nevadí. Jdeme na čtvrtý balíček už ani. Teda jestli se nemýlím. Ne. Jinak musím říct, že zatím... Kurňa, co jsem to udělal? Já jsem zjistil, že neumím otvírat Pokémon karty a přitom si s váma povídat, jo? Prostě jsem to čouknul, ale nebyla tady žádná extra karta. Tak jdeme dál. A co jsem vám chtěl říct? Zatím to králíka mám teďkon lehce přes týden. Já myslím si, že se má docela dobře. Nebo jako aspoň se snažím, aby se měl dobře. Tak, další balíček. Bude tam něco krásnýho, anebo ne? Oh, já jsem omylem vzal dvě, ale máme tady tuhle nádhernou kartu, která je moc, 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 moc pěkná a nemám jí, takže to je super do sbírky a poslední je tady nic extra. Nevadí, ty kokos, ale jsem rád, WTF, to je moc hezká karta, co nám padla. Podívejte se na ní, lidi, to je fakt krásná karta, upřímně, moc hezká, moc hezká. Tak, jdeme dál, doufám, že tady nám taky padne nějaká moc hezká karta. Tak, pojďme, lidi, držte mi palce. O, zase jsem vzal dvě ty kokosy. Teď třeba 3 týdny jsem neotvíral Pokémon balíčka, už to vůbec neumím otvírat. Máme tady reverzal a poslední. O, ok, máme tam aspoň holokartu. Tak jdeme dál. Nejvíc ale stejně těším na ten Elite Trainer box, ty kokosy tady na mě ještě čeká. Tak tady nebude nic, že jo? No nic. Jinak hele, zeptám se vás, když tak mi napište dolů do komentářů, protože mi to fakt zajímá. Protože když třeba tady z téhle série Brilliant Stars, tam je tahle karta s kódem, že je černá, tak to znamená, že tam bude nějaká dobrá karta. Když je tam bílá, tak to znamená, že tam nebude dobrá karta. Takže mi napište dolů do komentáře, jestli třeba mám rovnou vzít tu nejlepší z toho kartu, nebo se podívat jenom na reverse holo a pak tu potom. Jo, prostě jak to mám otvírat, aby vás to bavilo co nejvíc. Protože tady vidíte, že jsou bílý okraje. Jo, tak já udělám raz, dva, tři, čtyři. Můžete vidět teďkon, že vezmu třeba poslední dvě a
Není tam žádná banger karta. Máme tam jenom reverse holo a Mewtwo, který není ani holo. Jo, takže mi napište určitě do komentářů, jak by bylo pro vás příjemnější na to koukat, na to otvírání. Hele, tady vidíte černý kód, tak když vezmu takhle čtyři a pootvírám to, tak jak se to má otvírat, tak... Tak by tam měla být dobrá karta. A schválně, jestli to tak bude. Jo, už vidím černý okraj, tady to taky možná trošku vidíte. Máme tady reverzo a poslední, wow, Flygon, ok. Tuhle tu kartu nemám, takže jsem taky rád. Za každou kartu, co nemám, tak jsem upřímně rád. I když to je jenom V karta, ale V karta dobrá. Nejlepší by byla nějaká Vmax, nebo Full Art, nebo Alt Art, něco takového krásného, viď, ale tak ne vždycky se daří. Hele, ooo, tady máme tady tuhle tu kartu, V-Star, a tady by měla být, yes, Reverse Holo a ta nejlepší karta tam. Protože tady v tomhle balíčku ten okraj byl bílej, jak to znamená, že tam žádná dobrá karta nebude, jo, proto takhle jsem to speedrunnul. Tak, tady máme zase bílej kódík, to znamená, že tam nic banger nebude, že jo. Podíváme se, no máme tady jenom takhle. Reverse holo. Tak a poslední Brilliant Stars balíček dnešního videa. Bude tam černý kódík, je tam bílej zase, takže tady máme reverse holo a pod tím je Breloom. Tak a na to, na co se těším, je tady tenhle ten Elite Trainer Box. Tady tenhle Trainer Box je z nejnovější série nebo edice Pokémonu, co teďkon vyšla nedávno, takže se fakt těším. Máme to takhle krásně rozbalený. Oh, nádhera. Oši, máme tady, v těchto těch Elite Trainer Boxech, tak jsou vždycky takovýhle sešítky, kde máte jako info různý o těch kartách a tak. A máte tady taky i seznam všech kart, co tam jsou úplně takhle krásně. Takže to je super, tady tohle se upřímně si vždycky nechávám, protože se mi to strašně líbí. Ale to nejlepší by se mělo nacházet vevnitř. Já když to otevřu, tak tady na nás kouká tutoriál, myslím si, že tohle je tutoriál, jak, jo, tohle jsou pravidla, jak hrát vlastně Pokémony. Jako další, takhle tady vevnitř, máme zase žetony, V-Star žeton, a máme tady kostky. Jako když to takhle otevřu, tak tady máme energie, ok, tohle jsou zase energie. Jako další jsou tady tyhle ty věci. Já třeba ty karty, co mám, které nejsou nějak extra vzácný, tak si je takhle dám do tohle toho boxu a přeřadím se třeba tímhle s tím, že to hodím mezi ně. Jo, a prostě mám tady ohnivý, hodím to sem, tady vodní a tak. Jo, takže na to jak používám. Přesně nevím, na co se to používal, ale předpokládal bych, že asi na tohle. Jako další, což pro mě už je dost zajímavý, jsou tady tyhle ty obaly na karty, jo. Třeba když si koupíte tenhle Elite Trainer Box, tak si pak nemusíte kupovat ty obaly na karty, jo. Protože tady to jsou prostě obaly z té série a máte to takhle v tom Elite Trainer Boxu. To nejzajímavější jsou tady tyhle ty booster packy. Máme jich tady kolik? 3, 6, 8. Doufám, že jsem to spočítal dobře. Máme tady 8 booster packů z nejnovější série. Já bych to dál neobkecával a šel si je takhle pěkně otevřít. Já doufám, že mi tam padne nějaká karta, co nemám, protože z téhle série moc karet nemám. Ještě jsem nestih otevřít hodně těch balíčků. Máme tady černý kód, to si upřímně nepamatuju, co znamená v téhle série, ale doufám, že to znamená, že tam bude nějaká dobrá karta. Tak, máme tady energii. Trenér, Uxí. Trenér Voltorb, ok. Tak a prosím, ať je na konci nějaká banker karta úplně. Wow, ty dva tyhle týpci vedle sebe, ok. A poslední je, ok, máme tam holo aspoň. Tuhle tu holo kartu nemám, jo, takže v pohodě. Tak, jdeme dál. A tady máme bílej kódík, to znamená, že tam asi bude špatná karta, že? Já to schválně otevřu takhle rychle. Tak, 4 a poslední dvě karty by měla být reverse holo, ta dobrá. Je to tak, hele, není tam žádná banger karta. Tak jdeme na třetí balíček, jestli se nemýlím už, z těch Astral Radiance. Máme tady černý kód, to znamená, že by tady měla být dobrá karta, hoši. Tohle se mi bude otvírat určitě dobře, tady tenhle balíček. Doufám, že tam bude nějaká fakt banger karta. Tak a jedem. Eevee, ok. Jak jsem říkal ve videu, tak náš králík se jmenuje Eevee přesně podle tady tohohle Pokémona. Takže tuhle kartu si takhle odložím a budu od teďka sbírat karty Eevee. Tak, máme tady reverzo a post. Ne. Nice, Adaman! Kámo, tuhle tu kartu nemám, takže to je banger pro mě upřímně. Let's go, hoši. A já rovnou využiju tady tyhle ty obaly, co jsme měli v tomhle Elite Trainer Boxu. Tak a takhle to tam pěkně šoupnu, viď. Jak pokud byste si chtěli koupit třeba jenom obaly, tak na Veselém draku je mají taky, jo. Jenom obaly na karty, třeba kdyby vám chyběly, nechtěli byste si kupovat celý Elite Trainer Box. To zatím taková krásná v pohodě karta nám padla, jo. Žádný Bčko, tohle je lepší jak Bčko. A jdeme dál. Bílej kódík, to znevěstí nic dobrýho, hoši. O, máme tady tohle, jo. Tak já vím takhle tyhle tři karty a máme tam reverse holo a Leafeon. OK, to je Evolve Eevee. Takže to beru tak, jakože je good karta. A máme tady tuhle V-Star kartu. Už nám zbývají jenom 4 balíčky i s tím, co mám teď. A zase bílej kód, to znamená, že tam nebude žádná banker karta. To se mi vůbec nelíbí.
Ukáž, vezmu poslední dvě. Oh, ale jí máme tam i tak banger kartu pro mě. Tuhle tu kartu nemám, musím říct, že vypadá nádherně. Pokud nevíte, tak tady tyhle si karty, to jsou Pokémoni s trenérem a ty můžou padnout místo reverse hold. Takže pokud máte třeba kód bílej nebo prostě špatný, že tam nebude žádná dobrá karta, místo té reverse hold tam může být právě karta takhle trenéra s Pokémonem, takže to je super. Hodně pěkná karta. Tyhle si karty, kde Pokémon a trenér se mi strašně líbí. Nevím, mně přijde, že mají strašně pěkný design. Tak, máme poslední tři balíčky. Doufám, že nám ve všech padne něco dobrýho. Tak, jak je tady máme koník černý, nice. Taky se vám může stát, že vám v jednom balíčku padne přesně ta karta místo reverse hold, že tam je Pokémon s trenérem a ještě třeba V nebo V Max, jo, takže to je nádhera. Tak, tady jsem měl černý koník, takže já doufám, že to není jenom normální holo, ale bude tam něco mnohem lepšího. Tak, a poslední je... Oh, nice! To taky nemám, Dialga V. Okay, no ta karta jako není špatná, ale není to pro mě nic extra, je taková... Ale určitě do sbírky se hodí, že jo? Já si nestěžuju, hele. Tak, jdeme dál. Už jenom poslední dva balíčky. Tyjo, prosím, ať tam padne něco dobrýho. Tak, máme tady černý kód, to věstí to, že tam bude nějaká dobrá karta. A nebude tam neholo. Tak, co tam budeme mít? Sajdak. Já doufám, že tam bude něco fakt solidního. Ok, už jsem to omylem vzal takhle. Je tam jenom holo. Je tam jenom holo. Sice tuhle tu holo kartu myslím, že taky nemám, ale nejsem si jistý. To se budu muset podívat po videu. A máme tady poslední balíček, hoši. Poslední balíček, ty kokos. Tak snad tam padne něco dobrý. Snad tam nebude bílá karta. Nebo když bude, tak tam může padnout aspoň místo té reverse holo. Ok, máme tam bílou kartu, tak snad tam padne místo reverse holo nějaká karta Pokémona s trenérem, hele. Tak já udělám zase tohle z toho, že mám čtyři karty. Vezmu tyhle si dvě. Položím je, tak tohle jsou poslední dvě karty dnešního videa a máme tam, bohužel je tam jen reverse holo. Tohle jsou ty nejlepší karty z dnešního videa, co nám padly, jo, můžete se podívat. Mně se nejvíc líbí tahleta, ta je fakt pěkná, jako druhá je tahle. No nic, hele, tohle je pro dnešní video všechno, já budu rád, když dáte určitě odběr zvonečkem pro víc Pokémonů a mějte se hoši, čus.